Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám u pokračování mého letsplaye kariéry manažera za Valorant and Wanderers v EAFC a vítám vás před dalším kolem FA Cupu. Šesté kolo konkrétně, už se blížíme do těch finálových úseků a částí FA Cupu. Čeká nás celkem hratelný soupeř, alespoň papírově, tým z nižší ligy Hull City, tak uvidíme, jak nám to proti ním půjde a jak dopadne zbytek sezóny. Všechny vás vítám, zdravím, díky předem jako vždy za pozornost, díky každému, kdo by tam foukl video, palec nahoru, díky za komenty, za tipy na hráče, za odběry a moc díky členům kanálu a jdeme na to. Pojďme nejprve mrknout tedy na ten FA Cup. Tady vidíte, že zbývající dvojičky jsou Wolves Hull City, Rotherham Luton, City Chelsea, Norwich Brighton. Kdo z koho, pár týmů z nižších lig se dostalo celkem daleko, tak uvidíme, jestli šesté kolo pro ně bude konečná nebo ne. No a v Premier League to vypadá následovně, máme 28 zápasů na kontě, pár týmů kolem nás má o zápas méně, City dorovnalo po dlouhé době Newcastle a přeskočilo je díky lepšímu skóre, United třetí místo, čtvrtá je Chelsea a my jsme na páté pozici, Liverpool potom šestý a zde vidíte zbytek, když je řeč o Chelsea, tak jsme teďka o víkendu celkem rozstříhali Chelsea doma u nich na Stamford Bridge 4-2. Kuňa hat-trick, já myslím, že dobrý. A měli jsme trochu štěstí, ale byl to dobrý výkon. A to jen tak mimochodem. No a co nás čeká v lize dále? Dozvíme se to. A nejsme tady? Nejsme tady nikde. Asi budeme hrát další zápas až v dubnu. A to je proti Tottenhamu. A ti jsou devátí. No propouštíme Alisna, ten se nám vyvrbil jako, že tu nebude nic extra hvězdného. To je naše juniorka tedy, takže o jednoho borce bude tedy méně. No a ten zbytek, ten vypadá solidně. Nejlépe stále vypadá Hugo Ribeiro, to bude mega talent, ale má 15, takže ho nemůžu povolat, stejně jako třeba Gil Rodriguez a někteří další. Pár je tady borců, které bych povolat mohl, ale není to úplně dobré povolávat ty hráče z juniorky už když jste jakoby v podstatě u konce sezóny. Ono je ta hra potom může brát jako, že v té sezóně neodehráli moc zápasů a snížit jim potom potenciál na další sezónu. Takže je lepší, když je povoláte na začátku další sezóny, pokud se vám je podaří udržet, protože někdy můžou trucovat a chtít buď kontrakt seniorský, nebo že odejdou. Tak doufejme, že to klapne, ale zatím teda povolávat nikoho ještě nebudu. Máme tu nějaké doskautované hráče, prvním z nich je český David Zima, který ve 24 letech působí ve Standardu Lutych. 76 overall, 87 výskok, dobrá síla i reakce docela a obranné zákroky také nejsou na špatné úrovni a finančně 11 až 13 milionů přibližně. Dalším z borců je hráč, kterého jsme nedávno potkali několikrát na trávníku a předváděl dobré výkony, Harvey Barnes, levá strana, 38 tržní hodnota, 44 až 55 reálně chtějí za něj, 55 má rovnou výkupní klauzuly a tak to vypadá, co se atributů týče, 4-hvězdičková slabší noha, slušná rychlost, celkově ve všem nadprůměrný, skvělé reakce, dobrá práce s míčem, má i tvrdou střelu a vnější nárt využívá. No a tady velký turecký talent Arda Güler, 20 let, střední ofenzivní záložník, pravé křídlo a 49 až 62 milionů, 80 overall už teď ve 20, spousta těch herních stylů, jak vidíte, a také velice rychlý, mršný, skvělá stabilita, dribbling, dlouhé přihrávky, perfektní, faleš, umístěná střela, řízná přihrávka, elegance, techničnost, blesková přihrávka, opravdu hodně těch herních stylů. Vypadá dobře. V této formaci a sestavě na nás tedy vletí v šestém kole FA Cupu Hull City. Všichni připravení. Pohárové zápasy bývají ošemetné, šílené, mnohdy týmy z nižších lig umí vyřadit týmy z vyšších lig, které se více nahecují na těžšího soupeře a naopak tým z vyšší ligy to může podcenit a tak dále. I v lize mají formu relativně slušnou, to jim pomůže. A tady už naše sestava. Silva Fernandes, Antuna Bellegarde, Lemina Kandl, Winter, Hatto Mavropanos, Jallo a Jose Sa. A vletíme na ně. Pojďme do akce. Tady už se připravují hráči soupeře. Tři goly v posledních třech utkáních. Jason Lokilo. Pohlídáme si ho. Ať mu to tam moc nepadá. Dámy a pánové, jdeme do akce. Utkání právě zahájeno.
A je to Bellegarde, který nám pomohl vybojovat balón, ale okamžitě ho ztrácíme. Pozor teď na Lokila. Dobrá práce. Ještě úplně volný střed, ještě tam je předávka Ozan Tufan a José Sáchyta. Tak tohle hned nezačíná moc dobře pro nás. Ale musíme se sklidnit. Standardky to budou chtít asi využívat toho. Teď se jim to nepodařilo, ale v tlaku pokračují. Centr. A pojďme to raději vyčistit, ale tam není vůbec nikde nikdo z našich, pouze hráči soupeře. Greaves. Opět úplně volný centr, úplně osamocený hráč, kterého tam naši borci nechali. A Hal nás trtí neskutečným způsobem. Podívejte se na to, v kolika hráčích jdou kupředu. Jorel Hato to teď zachránila poprvé. Wow, okamžitě jsou na nás. Pojďme to vzít dozadu a zkusit to trošku sklidnit. Trošku zvláštní situace byla s dresy. Nevím, jak je to v realitě, ale podle mě má domácí tým jakoby přednost mít tu svou domácí sadu a hosté se musí jakoby přizpůsobit tomu. Ale my máme domácí sadu oranžovou, nebo zlatou, řekněme. Lukandl napálil McLaughlina do držky. To byla škoda, to byla příznivá situace. Abych dořekl tu myšlenku, Hull City má tuhle oranžovo-černou, anebo úplně oranžovou. Takže všechno strašně podobné jako ta naše domácí sada. Takže já jsem musel jako domácí tým změnit dresy. Jose se nás drží, to už byly snad 4 gólovky Hull City. No. Pozor teď na to. Tak dejte mi vědět, když tak. Další neskutečná gólovka Hull City hraje jako Barcelona. A bohužel se zase vrátilo to sekání po posledním updateu hry. Chviličkou jsem si myslel, že se to vyřešilo a že je klid, ale teďka se stahoval ten title update 8 nedávno. Pár dnů zpátky a od té doby se to zase seká brutálně. Hlavně když se přechází ze hry do cutsceny a z cutsceny do hry. Prostě to je o nervy. Ale o nervy je také tenhle zápas. My se nedokážeme dostat ani z vlastní 16, jak nás tým z nižší ligy totálně mastí. Tak takhle těžký zápas jsem ještě nehrál. Už hodně dlouho. Pravdu není kam jak rozehrát. Jorelha toto zkusí podržet. Doufám, že si křídlo jde proti té přihrávce. Winter pochopil situaci. Teď tady máme trošku prostoru. Je tady Lemina, ukazuje si tam křídlo, ta přihrávka byla ale strašně pomalá a mizerná. Lemina to tam ještě zkouší vyhrát na několikrát, nepovede se mu to, je tady okamžitě zase další bleskový útok hráčů Hull City. A pozor, tam už zase běží hráč sem na bránu. Sink a dobře tam zakročil, myslím, Lemina. Dobrá pohotová reakce i našeho dalšího hráče, můžeme plynule přejít do protiútoku a Fabio Silva to zkusí. A tečovaný míč bohužel končí na rohu. Tak uvidíme, co z toho dokážeme vyprodukovat. Winter přímo do středu, tam je Mavropanos a to byla tragická hlavička, která mířila na střechu stadionu. Ingram může zahrávat a rozehraje pěkně dlouhým nákopem až za polovinu, tam dobře Jorel Hato přistoupil k té situaci. Teďka se to trošku zlepšilo z naší strany. Už se trošku sklidnil náš soupeř. Tohle jsme přehnali s tou kombinací. Bohužel jsem neměl rychlou reakci a neodvážil jsem se tam vystřelit. Myslel jsem, že to bude zblokováno a přihrával jsem až příliš. Tady výborně vystoupil Thiago Giallo. Pojďme, Fabio Silva, Fernandez si tam nabíhá do 16, bude skřípnutý několika borci a neprojde ta přihrávka, tam už nešlo nic udělat. Tak přesně jak se dalo očekávat, tady je v FA Cupu a v jiných pohárech úplně jedno, z jaké ligy jste a teď tam nikde nebyl vůbec nikdo a Jose se nás opět zachrání, tohle byla takový skoro lob, či jak to nazvat. A Winter na Bellegarda, ten to tam zkusí propasírovat, tam je Fabio Silva a na středu tam je Lemina, ne to je Antuna a ten to bohužel nezvládl.
Obrana si s tím poradila velice dobře, opět úplně krásně, volně prochází soupeř. Zblokováno a budeme tady mít konec prvního poločasu. Wow, to je opravdu pokaždé. Pokaždé, co přejdeme ke cutscéně, brutální propad FPS, až někde snad k 20, totální zásek na vteřinu dvě. Tohle je pruser. Fabio Silva, Kovil, pískej už konec, teď tam mají celý tým, ty vole, před naší brankou. Ale nakonec šmatlácký centr šel do náruče Joseho Sa. Uf, no, tak jsme jednoznačně horším týmem. Trošku se to zlepšilo, jak ten poločas pokračoval oproti začátku, ale i tak je Hal jednoznačně lepší. Tohle musí Winter okamžitě rozehrát s první hlavou, protože tam už se na ní lepili borci. Fabio to musí předat, okamžitá, perfektní, rychlá reakce obrany soupeře, kteří okamžitě zaskočili. Bellegarde tady bojuje se Slaterem. V útoku, v obraně i v defenzivě jsme ve všem horší. Ve všem. Mavropanos teď dobře. Na dvakrát. Výborně. To by mohla být šance na rychlý break. Fernandez tam má Vintra, který se tam zasekl z nějakého důvodu a nepokračoval. Ještě šance, Fabio Silva si to dává na levačku a obrana nepropustí tuhle střelu. Bellegarde nepropasíruje tu přihrávku na Kandla, protože s tím strašně moc dlouho čekal s tou přihrávkou a tam už byl potom obránce připraven to blokovat. Teď tady šance na protiútok, patička nevyšla. Kandl zkusí na Vintra. Tento tam ještě předá více na střed, tam se otevírá prostor pro Fabia Silva a ten v pádu posílá náš tým do vedení. Tak konečně to padlo. A padl i Fabio. A udělal si tady ostudu. Trošku prapodivnou oslavou, ale tak má z toho chlapec radost. Konečně, konečně, trošku nezasloužený gol by se dalo říct. Protože opravdu nezvládáme tenhle zápas a těžká pozice na střelu. Se zakláněl úplně, musel se natáhnout tou nohou a padal tak, že ještě ale stihl zasáhnout ten míč. A tak se dostáváme v 60. minutě do vedení. Pojďme na ně vletět, pojďme na ně vletět. Teď tam měl někdo pomoci. Ještě tam je Luke Sinic a jeho dlouhá přihrávka na osamoceného Jonese. Musíme teď opatrně s tím pressingem. Budeme se muset více zatáhnout. Ano, je to sice Hull City, ale viděli jste sami. A 6-7-1 to mohlo být. Tohle je asi jeden z nejlepších výkonů Joseho Sa v sezóně. To, co předvádí v tomto zápase, je neuvěřitelné. Zase Mavropanos teďka na milimetry zasahoval. Jenom díky skluzu se mi povedlo do toho míče kopnout. Fernandez. Fabio Silva si zabíhá. Fernandez ho tam hledá. A to byl dobrý zákrok od obránce soupeře. Opět pozor, teď tam potřebujeme někoho ze zálohy, ale už se nestihnu přepnout a je to na obraně, což je průser, že to je v podstatě 3-1, Oscar, a tohle bude dorážka do prázdné brány, Sink srovnává 1-1, pár minut před koncem utkání. Wow, čekal jsem, že to bude těžké. Ale nečekal jsem si, že to bude až takhle brutálně těžké. Opět to byl výtečný zákrok Joseho Sa, tam jako s tou durážkou už nemohl absolutně nic dělat. No. Tak střídá se mi, pojďme také. A bude to hnedka brutální porce střídající hráčů. Zásadní změny. Jeden Lemina jde dolů, jeden jde do akce. Budeme tam mít ofenzivního záložníka v podobě Go Hyun-juna. Defenzivní záložník šel dolů. Thiago Jal oblouček. Bohužel nevyzrál na Sinica, ale měl by to být out. Lobotka, další z čerstvých hráčů.
Neťák to tam zkusí poslat. Tady Bellegarde nachází Fabia Silvu. Ještě André Silva. Pěkně to potahal, podržel, tam je Neto. Pod sebe ještě André Silva zkusí pálit a opět další zblokovaná střela. Tak nám chytá golman a soupeřovi chytají obránci. Četí už tam pochytali taky, tak 10 střel. Teďka to André Silva neposlechl mě, mačkal jsem přihrávku po lajně dolů na toho volného hráče a neudělal nic. A tady se Hato musí vracet a tam je opět hromada hráčů v černém. Lokilo perfektně přihrává na Sinika, teď se tam obmotal kolem všech našich borců a to je další dorážka a Thiago Giallo nás teď zachránil před jasným golem, míč letěl do prázdné brány. André Silva, těžká práce se zpracování, Fabio Silva se tam zabíhá, ale obránce soupeře je mnohem rychlejší, což je nesmysl, ale budíš. Bellegarde vybojoval. Teďka si předáváme na několikrát ten míč a tady je v obrovské šanci Gouvian Jouna, ten mnohokrát jako Žolík dokázal pro nás vybojovat zápasy ze střídačky, tentokrát golman byl proti. Aaron Connolly teď naskakuje do akce a blíží se konec utkání. Lobotka a tam nebyl nikdo a tady Bellegarde musí zasahovat a zkusí to Yang Jun. Je to gol! Opět nám udeřil tenhle válečník. Tak to je neuvěřitelné, to je šílená radost celého týmu. Před chviličkou mu to ještě nevyšlo a tentokrát to zkusil vzít na sebe, vypálil a prošlo to úplně všemi. Tady ještě z jiného úhlu. Dobrá práce od něj. Teď to potřebujeme udržet. 90. minuta, už budeme mít nastavený čas, uvidíme, kolik se bude nastavovat. A musíme se zatáhnout všichni ultradefenzivní a pojďme zpátky. Pouze útočníci budou napadat, jinak všichni ostatní pod míčem a průser, protože nejsme vůbec zataženi, jak bychom měli být. Byli jsme jakoby strašně zcvaknutí od útoku po obranu. A tady je úplně volná díra, Ozun Tufan, tam si zabíhá další borec. Úplně volno teď má, pozor teď na penaltu, Slater, zase tam není pokrytý ten borec a Jose Sá nás opět zachraňuje. Co to teďka bylo v tom nastaveném čase za humus, co jsme předvedli? Celý tým halu nepokrytý, nikdo si nehlídal nikoho, oni si tam dělali s námi co chtěli. Takhle opravdu nevypadá ultradefenzivní taktika. Ale tady je náš hrdina, který nás posílá dále. Spíš mi spadl kámen ze srdce, než že bych měl nějakou velkou radost teďka, protože nezasloužili jsme si vyhrát. To mělo být tak 2-10, nebo 3-10 možná. Tady vidíte úplně ve všem náš soupeř lepší. Úplně ve všem. Jenom ty góly jim scházely a to zásluhou borce, který byl před chvíličkou v rozhovoru. A také byl vyhodnocen nejlepším hráčem zápasu. To se ve FIFA nestává často, že by golmani dostali dobré hodnocení. Tentokrát by s tím po právu ho dostává Fabio Silva 8,1 také. No, tak víme další výsledek. Rotherham zvítězil na penalty proti Luton Townu. Tak to je drobné překvápko a zbylé zápasy se budou dohrávat. Myslíte si, že FA Cup dokážete vyhrát? Určitě můžeme. Šance je a jsme jí zase o trošičku blíže. Těsný zápas až dokonce, měli jste štěstí, no měli jsme mega štěstí v tomhle zápase a doufejme, že příště už nebude potřeba. Hala mě totálně překvapil a zaskočil. Nečekal jsem až takhle skvělý výkon od nich. Jak obtížné bylo jim zabránit ve skórování, no to se zeptejte tam Joseho Sá v bráně, protože ten se postaral o většinu zázraků dnešního dne. Nebylo to vůbec lehké, vůbec ne. Ale postupujem a to je hlavní. No a tady už jsou zbylé zápasy dohrané. City přešlo přes Chelsea a Norwich přes Brighton. Takže Wolves, Rotherham, City a Norwich. A kdo schytá koho? Semifinále, dámy a pánové. Oh.
To je špatné. To je špatné, to bude jako proti halu. My máme Rotherham United, Norwich bude bojovat se City. Normálně by to člověk viděl a řekl si, to je jistá vstupenka do finále. Viděli jste, co předvedl Hull, já mám normálně strach a byl bych radši, kdybychom hráli proti City, než proti Norwichi nebo Rotherhamu. No, netěším se na to. No a pokračujeme v dalších doskautovaných hráčích, tentokrát argentinský Hernán López Muñoz. Ofenzivní záložník nebo pravá i levá strana, všestranný borec, mrštný, rychlý. Dobrý dribbling, dobrá dlouhá přihrávka, 24 let, spousta různých herních stylů, dobrý první dotyk a finančně 16 až 20 milionů. A zůstáváme v Argentině, Luca Langoni, také ofenzivní borec, spíše na hrot nebo na pravou stranu, 23 let a 75 overall, velice rychlý, 90 zrychlení i sprint, mrštnost, trošku slabší dribbling a práce s míčem, ale také velice solidní hráč, 11 až 13 milionů. No a tady Viktor Bonifaz, hroťák, 24 let, bar level kuzen, 78 overall, OK rychlost, je ale velice silný, má dobrý výskok, slušné hlavičkování i kontrola míče, takový relativně všestranný borec, 90 síla střely, takže ten to tam umí nakopnout a téměř 2 metry, 193 cm, je momentálně na hostování ve Werderu Brémy, to tak vypadá, 19 milionů zhruba jeho cena. A také tu máme další report Nardekova z České republiky a pouze 4 borci. To u něj nebývá zvykem na to, že je pětihvězdičkový a často nám pustí na těch borců více. No tak třeba to bude kvalita před kvantitou. Lukáš Marek ale vypadá dost bídně, je mi líto. Zdeněk Bureš nevypadá o moc lépe. Stejně tak Boleslav Kratochvíl a Roman Kříž také díru do světa neudělá. Takže velké zklamání, zachrání nás Tyler v Portugalsku, André Borges, wow, hrůza, Dani Mendes, bída, Hugo Faria, už to vypadá trošku lépe, ale my už opravdu musíme hledět na ty špičkové talenty. Takže ten se k nám nepřipojí, Camilo Pinto, Fernando Teixeira, počáteční overall bude mít relativně OK, ale ten potenciál bída. Rodrigo Amaral, to nevypadá úplně zle, můžeme ho zkusit. A Emmanuel Sequeira, tady je ten nový borec a je to stoper. Rodrigo Amaral, 17 let, 72 až 94, údajně 189 cm. Dobrý výskok, síla, vytrvalost, je dobrý sprint a zrychlení, napadání má dobré. Skluzy na tom musí ještě zapracovat. No, těžko říct, dvojezdičkové triky, dvojezdičková slabší noha. Jestli ho nechat na stoperu, nebo jako i na defenzivního záložníka by potřeboval zlepšit ty defenzivní atributy, takže asi to nechejme v tuto chvíli takto. Možná mu zapracujeme trošku na té slabší noze, přece jenom aspoň 3 hvězdičky by bylo OK. Občas může potřebovat. No a jde se na to. Vracíme se do Premier League. Z posledních 5 zápasů Tottenham všech 5 vyhrál. Son, Ramos, Kulusevský, Goretzka, Rabiot, Fofana, Davies, Christensen, Romero, Royal a Hugo. Lloris. A solidní střídačka také. No a my změníme formaci. V poslední době nám ta ofenzivní moc nefunguje a většinou ty výsledky nejsou kdo ví jaké, i ty výkony na hřišti, tak snad to zase bude teďka trošičku lepší. Chani, Silva, Neto, Lobotka, Kone, Aidnuri, Krejčí, Kilman, Mavropanos, Junior, Josesa. Problém je, že prostě ta formace, která nám teďka moc nesedí, je ta, se kterou bych chtěl hrát a která vypadala už nadějně jednu dobu, ale zase se to nějak zvrhlo všechno. No uvidíme, co teď Nemolinu proti Tottenhamu. Se změnou. Tady už domácí. 3 góly v posledních 3 zápasech. Fabio Silvatka, dobrá forma. No a jdeme na to. Další zápas domácí. Tentokrát ovšem ligový. Manu Kone. Předává míč dozadu. Tady bude Krejčí, Kilman. A vymění si míč několikrát.
Nevšiml jsem si, že Lobotka vyráží dopředu, ale nakonec to dobře dopadlo. Fabio to sklepne a tam je Čany, který zkusí hnedka překvapit Lorise. A trošku ještě níže, kdyby to sletělo ten míč, takhle to pálil. Nesedlo mu to úplně ideálně. Takže se Loris příliš nezapotil tímto, asi bych řekl. Christensen. Přes Fofanu na Rabiota. Lobotka už za ním upaluje. Ale Kuluševský přebírá. Teďka tam chtělo s Kluzem zakročit. Nevyšlo to, tady dobrá práce nohou. A teďka trošku smolný odraz, ale nakonec to Kilman s Aidnorim vyřeší, zdá se. Uf, to bylo trošku riskantní, tam je úplně volné křídlo, ale tam ten míč vůbec nejde. Ale přes Mavropano se tam nakonec dostane. Ukazuje si Pedro Neto. Si tam vybíhal na středu borec, teda na středu napravo borec, nevšiml jsem si pozdě až. Aidnori tady bojuje, předává míč dopředu, tam dobrá ještě přihrávka a Lobotka neprostřelil hráz. A tady pozor, se otevírá prostor na křídle pro Kulušovského, ten sklepává nikde nikdo. Ramos bude tam posílat, nebude tam posílat přihrávku, překvapil a poradil si s tím dobře. Neťák si tady se běhl dolů a je tam Mauro Junior, který se vydává na ofenzivní výpad, ještě to předá Fabiovi, ten by mu to mohl předat zpět. Tam bude na hranici offsideu Neťák. A tohle asi bude gól Fabia Silvy, tak čtvrtý gól ve čtyřech zápasech. Mě by zajímal ten replay spíš ještě o chloupek dříve. Ta přihrávka na Neťáka, ta musela být hodně těsná tady. Wow. Nevím, jestli chtěně nebo nechtěně, ale Fabio Silva to tam dost těžko ještě si sklepával před gólmanem. A připravil si to za letu dobře na střelu. A z bezprostřední blízkosti golmana prostřelil. 20. minuta a vedeme. To je hnedka lepší než proti Hellu City. Ale nechci nic zakřiknout. Rabiot, tohle bylo s faulem a už tu máme výhodu. Fofana, co s tím vymyslí? Kličku. Přihrávka. Gorecka bude pálit zpoza obrany a Jose Sá připraven. Teďka má skvělou formu. Čany předává, tam byl také faul. Počkáme si až na juniora, ale bohužel jsem čekal příliš dlouho. A nestihl už jsem vystřelit. Tady dobrá hlavička od Čanyho. Fabio mu to tam vrátí a míč se k němu také dostane. Ještě zpětná přihrávka, podržme si ten balon. Aidnori. Tam je, oh, výborně, to přečetl Joris a skočil po tom centru. Nedostal se ten míč na našeho hráče, který by už tam mohl zasahovat a tady trošku příliš prudká hlavička od někoho z našich hráčů zezadu. Nezvládli jsme ji zpracovat a Mavropanos tady dobře zasáhl, ale odráží se to a teď pozor. A Mavropanos zachraňuje situaci zpět. Lobotka. Dobře. Och. Chtěl jsem dávat Čanymu přihrávku do běhu, on se tam zasekl od toho obránce. A Aidnori teďka ale to zkouší projít. Ztratil jsem rychlost. Chtěl jsem přepnout na kontrolovaný sprint a myslel jsem, že to jakoby plynule přejde a úplně jakoby udělat takovou stopku. A tam už mě potom zcvakli. Takže to nevyšlo, jak jsem si plánoval. Tady Rabiot nemohl přihrát. Zatím to stále drží. Davy si to skvěle zpracoval, bude pálit a na dvakrát Jose Sá, náš hrdina posledních zápasů. OK, tak tam ale Lobotka natáhnout nohy nedokáže. Krejčí čistě, ale natěsno. Aidnori také bojuje, teďka nás Tottenham přehrává, jenom jedna minutka nastaveného času. Pozor na Gorecku, tam je úplně volný borec. A je to zase gól z dorážky. Jose Sá vyráží a přímo na úplně osamoceného Ramose. A půl minuty po nastaveném čase je srovnáno.
Bohužel jsme neustáli ten závěrečný tlak, rozhodčí ho také neustal. On dlouho ho nechal pokračovat, ale byli v 16 v podstatě, tak je to pochopitelné a tady už jen těžko minout takovou tu akci. Jeho pátý gol v sezóně a tohle bude okamžitý hvězd rozhodčího. A jdeme do šaten, no. Zvrtlo se to trošičku v tom závěru. Ale pořád slušný výkon od nás, pokračujeme, bojujeme dál. A druhý poločas může začít. Rabiot na Sona. Tady Gorecka. Žlutá karta pro Emersona? Kdy a za co? To asi možná ještě v závěru. Poločasu prvního, těžko říct. Tady málem Lobotka nás mohl poslat do protiútoku. Tady dobře to vyřeší Aydnoury. Už se stává okamžitě tři borci na něj. Nakonec to raději poslat takhle vzduchem. Bohužel okamžitě jsme bez balónu. Tak jak dobře Tottenham končil ten druhý poločas, tak začínají skvěle ten druhý a tady faul a nepříjemná standardka. A bude to Sonny, který se k němu staví. Kolega Chaniho z reprezentace a perfektně nás přechcali a to neskončí naštěstí gólem. Udělali tam přešlapovačku, já už jsem předčasně skočil se zdí a Sonny tam měl potom volno. No, tak na to vám neskočím. Pojďme to poslat dozadu. To by skončilo špatně. Lobotka, ale dobře. Ale okamžitě, ty druhé míče nezvládáme proti Tottenhamu. Všechny druhé míče, vždycky jsou u nich první hráči soupeře. A Manu Kones teď výborně vrátil, ještě tam posílá přihrávku dopředu, abychom mohli případně rozjet nějaký protiútok. To chce poslat krajem na Silvu, přesně to se také stalo. Stále Fabio, zkusí to překvapit Lorise a vybojovat aspoň rohový kont, tam byli všichni pokrytí. A Pedro Neto se staví k míči. Pokusí se dostat ten míč na Fabi, ještě to tam prošlo až do středu. A pozor, Chani. Je to tam! Tak to byla pravděpodobně tečovaná střela, která změnila směr a končí za zády Lorise. Tak tady jsem zvědavý na replay. Posílal jsem tam technickou střelu placírou, chtěl jsem to zakroutit a je to tak. Tady s tím gólman nemohl vůbec nic udělat. Výrazná změna směru, to šlo úplně k opačné tyči a byl to myslím Fofana, který si to tam srazil do brány, i to se stává. No a vedeme 2-1 zásluhou Chaniho tečovaného pokusu. V pravý čas přišel ten gol, v pravý čas. Teď ale pozor, Kuluševský. No běžte po něm někdo. Fofana půjde na střed nebo půjde sám? Půjde sám a je to chyba, chtěl napravit ten gol a Lobotka teď může vyslat dopředu Fabia Silvu, ale ten ještě bojuje, dostane se i k zakončení, ale skvěle to bylo zblokováno. Teď jsme měli smůlu a štěstí zároveň. Protiútok, Sonny čeká, předává na střed, Rabiot, výborně Kilman, to bylo čisté, ale no, tak asi to nebylo čisté. Teď na stíle má ani střída. Chtělo by to nějaké přerušení. Davies. Davies na sprintíku, na solíčku, stále si to tam kopl sám pro sebe do šestnáctky a přes Kilmana, ale neprojde. A my můžeme vyrazit kupředu. Neto to tam zkusí po kraji na Koného, který je na ofenzivním výpadu. Máme tam nějaké borce z druhé strany, ale to je daleko na centr. Takže raději takto, teď tam otevřel prostor pro Pedra Neta. Tam je úplně volno na středu. Wang Hee-chan a jeho druhý gol v zápase. 3-1. Odskakujeme na rozdíl dvou branek. Tady už to tečováno nebylo. Dobré postavení. Správný čas na správném místě. Omlouvám se za to neustálé sekání hry. Nejradši bych to rozmlátil a rozkopal. Pověsil všechny vývojáře z EA za koule do průvanu. Že to je neskutečné, aby něco takového hra neustále dělala.
3-1. Pojďme střídat. Čerstvá záloha skočí do hry, ať tam máme nohy na ten pressing. Náš tradiční žolík naskočí také do hry, Gohyang Jun. A jedna netradiční změna, Campos. Jde do akce jakožto stoper, ať tam máme i jednoho čerstvého. A pozor, na posledních 15-20 minutek, nebo kolik zbývá, Fofana. Korecka, Rabiot, dobře si teď drží míč, ale to nám vyhovuje taky v podstatě, protože se nedostávají kupředu. Romero až zezadu, Rabiot musí také vracet na Christensena, teď tam Yang Jun napadal, tady Campos málem získal míč, teď se musí stáhnout krajní obránce, aby nahradil Campose, výborně Son si to zase předkopl. A tady... Ale no tak, hoši, co to teď mělo být? Tohle byl naprosto laciný gol. Bylo jasné, že to tam bude střílet. Já jsem se to snažil zblokovat s obráncem. Nevyšlo to, ale tohle Jose se nemůže pustit. Nemůžeme mu to vyčítat, protože v posledních zápasech nám vychytal hromadu gólovek, ale šel úplně opačným směrem. Takže to byl ten problém. To vypadalo, že jde z našeho pohledu doprava a střela šla z našeho pohledu doleva. A pak už se tam jenom nějak marně natahoval. No nám teďka nezbývá, než zachovat chladné hlavy a zkoušet držet míč. Ty vole, co to byla za přihrávka do běhu? Ani zleva, ani zprava nešla, šla přímo středem, přímo do prostoru, kde stál ten týpek. A potom nemá smysl mačkat přihrávku do běhu, když hra pošle normální přihrávku a posere vám to a ztratíte míč a posere vám to zápas, protože tady další obrovská šance, tam je úplně osamocený borec a my to pojďme někam poslat pryč. Nešlo teďka ovládat Fabia Silvu, šel rovnou směrem na soupeře. To je dobrý míč na Bellegarda, tohle bylo na hranici offsideu, možná za ní. Fabio Silva ještě podrží ten balón a šetříme teďka čas. Dobře, Chani, Bellegard. A tohle je už jasné. Jean-Rickmer Bellegard z úlu prostřeluje golmana a je rozhodnuto. Tak trošku přestřelka. Ale zvládli jsme to. Místy to bylo takové vachrlaté. No, i tohle. Na druhé straně Loris by měl chytat. Strašně mrňavý střelecký úhel pro toho ofenzivního hráče s míčem. Gólman tedy ve velké výhodě. Ale jak náš Jožesa, tak i Loris si s tímhle neporadili a je tu konec. Odcházíme z tohoto utkání vítězně a přetrhli jsme vítěznou sérii Tottenhamu. Těžké utkání další, ale přijde mi, že proti Halu to bylo možná ještě o chlup těžší, co se vyloženě hry týče. A tady Chaniho, dvě branky, výborně. Lepší z korejských borců dneska v tomto vzájemném soupeření kamarádů a spoluhráčů z repre. Chani byl za hrdinu, co na to říkáte? Celkově skvělý výkon, jak on, tak i celý tým. Výborně. Znovu jste vyhráli. Myslíte si, že to Tottenham hrál dobře? I jo. Ale my jsme hráli o fous lépe teda. Nebo jsme alespoň střelili více gólů, no když už nic. Poděkování patří borcům. A podobná výkonnostní úroveň, panovaly nějaké obavy. Dobře jsme bránili, nevím, jestli to úplně můžeme říct. Ale byli jsme odhodlaní, to jo, to jo. Radost, že jsme vyhráli. No a je to pátá příčka po 29 zápasech. Newcastle je na čele, ale má o zápas více než druhý Manchester City. A my právě odcestujeme na Etihad Stadium a setkáme se s nimi, střetneme se s nimi. Věřím si na ně, nechci to zakřiknout, ale věřím si na City. S nima máme dobré zkušenosti z této i z předchozí sezóny, když si nepamatuju všechny zápasy, ale vím, že jsme nějaké vyhráli. No a jsme dva body za Chelsea, jeden bod před Liverpoolem, bitva o evropské poháry pokračuje. No a na spodku tady vidíme Brighton, Bournemouth a Leeds United, ale ze hry venku nejsou ještě ani Southampton, nebo v podstatě Leicester, Brentford, pořád to tam je dost na hraně.
No ale pro dnešek to bude vše, dámy a pánové. Já vám děkuji za pozornost. Hoďte tam tradičně nějaký ten palec nahoru, nějaký ten koment, tip na hráče či tip na cokoliv jiného. Díky všem za podporu a naviděnou, naslyšenou. Díky jako vždy. A co takhle kliknout? Sem, například na playlist. A nebo sem, či sem. Třeba vás tam zaujme i něco dalšího, hodíte očkem a já vám budu strašně zavázat. Díky moc vám všem a zatím čus.